vrby, a zlatý déš, vrby, vrby, tady se někde, jo, tamhle je už schlává vrba. Vrby, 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 docela se chytli. Možná žijí jenom ještě z toho svého energetického balíku. Prostě ještě, možná ještě nezakořenili pořádně. Kopřivy, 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 kopřivy. Tady koskival. Koskival. No. Topinambury, topinambury. Topinambury. A tady vrba a tavolníky, tavolník. A tadyhle. Ale roste, roste. Rakitníky. Rakitníky rostou. Rakitníky rostou. A tady je trošku taky pokousaná. To je všechno, ty jo. A tadyhle tavolník. Zlatý déš, tadyhle, nejspíš depo. Ale tavolníky mi dělají radost. To bude hustý kres. Ale... Jo a tadyhle. Srnka se na to vrhá, proto je to suchý, ty jo. A tady je super tavolník. Jsou trošku jinačí listy. Povadlejší. No jo. No tak je to všechno, všechno. Tenhle ten malinkatý záhonek.